Ahoj děti, podíváme se na stranu 61. Jednoduché konstrukce pomocí kružítka. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Na obrázku jsou narysované trojúhelníky. Tady a tady. Bez měření podle délky stran trojúhelníku. Doplňte zápisy kružnic. Bez měření. Tak to teda si musím dát pozor. Prohlédnu si, co tady je. Tady je trojúhelník AB. C a zde jsou zapsány délky stran. Já si to přenesu sem do toho rysu. Takže délka strany AB rovná se 4 cm, délka strany BC 2 cm, délka strany AC rovná se 3 cm. A to by mi mělo stačit k doplnění zápisu kružnic. No uvidíme. Kružnice L. Kde pak je? Tady je L. Aha, ona tady není celá, to je jasné. Ona tady je jenom část té kružnice. Takže já si představím, jak pokračuje. A kolem kterého bodu se točí? To je kolem bodu A, čili bod A je středem té kružnice a poloměr, čili když vemu tuto stranu do kružítka a opíšu ze středu A kružnici, tak opravdu opíši kružnici L, čili vezmu do kružítka 3 cm. 3 cm jsou poloměrem kružnice L. Kružnice K. Tak, tady je větší část té kružnice než u kružnice L. Tady je jasné, více jasné, že s bodem který tvoří střeté kružnice, je bod B. No a teďka poloměr. No poloměr to je vlastně strana BC. To když vám do kružítka, opíši ze středu B, tak mám kružnici K. Takže 2 cm. Tak, podívám se na B, no to už nechám na vás. Jenom pozor, ty kružnice... Ty části kružnice jsou tady opravdu malé. V rychlosti zkontrolujeme, Jestli to máme, to A, dobře, máme, tak viděli jsme i nápovědu pro B, takže se můžete klidně dát do práce.